Zdar lidi, jsme tady zas, je tady další challenge a dneska to uvede Martin. A to by nečekal, co? To jsem nečekal. Takže, zdar lidi, dneska tady máme challenge, co se týče zmrzlin. Je to teda Magnum, máme tady tři druhy. Magnum vydala novou sérii nebo kolekci zmrzlin, takže jsme se rozhodli hned to vyzkoušet. Je to Magnum Pinta, mají tři příchutě, klasickou, bílou, bílá čokoláda a s mandlema. Takže neskutečně se na to těším teda, Martin taky určitě. Určitě. A dáme se do toho. Takže, vybereme si každý jednu příchuť. Čím začnem? Čím začneš? Tak teasovat budem. Já bych začal teda almondem. Myslíš almondem, vole? Já začnu belmondem. Almond, kladno. Začneme almondem. Ne, tak já nebudu trhat partu, ale musí taky almonda, mandlovej. No a tady zbylý si dáme asi do mrazáku, aby se nám to nedostalo. Jasně. Jde na to! Come on! Zkoušáme, jak novinka, to teda... Novinka od Magnu. Dobře. Má to, co to má? Pozlátko. Open. Otevři, počkej 10 minut a pak křupně. No tak rada vychází, to už máme to trošku povolení. Ale je to otevřený. Zlaté pozlátko. Diamantovi. Počkej, jestli by máme, jak už se tady máme chvíli venku. Tak bych asi nečekal, hele. A teďkon, hele, podívej se. Tady máš přesně vymáčklý, kde to máš vzít. Nádobka je tvarovaná, takže se to krásně jak leveme. A prys. A křupujeme. A nic, no. Už je to možná díl než 10 minut. Jako povolilo to, povolilo to. A tady nahoře, tak... Takhle vejš musíš. Teď mi to vylítne celý jméno. To svině, ale nevím, co je mu to dobrý. To asi máme nějakou odkoupit, nebo? Co nevadí, prostě se do toho nějak musíme. A je to řešit. Tak počkej. To je nějaký špunt. Oh, mi to vlítlo. Ty vole, podívej se, já nevím, co s tím. Já vůbec nevím, co s tím. Jak jsi začal? Takhle jo. Mně to je prasko. To jo, ale... Jo, super to, ale ta horní vrstva čokolády je fakt silná. Tyba. Že to jen tak nečupne, do toho zahraží se. No, to křupalo. Takže takhle se to křupe. No. Tím pak mačkání. Pěkná vrstvička. To jo. No je to dobrý. Kluci od Algy. Jehle, nějaká. Víš. Tu? Slyšel, že tam máš dobrý čo? Mně to máš, to je, bylo, tomu jsem se propracoval tady, to tam bylo. OK, jsou kusy čokolády jako prase. Ty jo, chválíme. Ty bude fakt. Ta čokoláda, co je na vrchu, tak je naházená i dovnitř mezi tímto zmrzlinou. Uvrníš takový kusy. Dneska to není na rychlost. Máme každý tři pixličky, takže klasický scénář. Kdo sní všechno má bod, a kdo to sní první, má bod navíc. Taková vychutnávačka. Ani jsme teda nepočítali kalorie. Má to 300 gramů, tady ta pixlička. Na 100 gramů je 350 kalorií.
takže 900 gramů. Takže 3000 kalorií, no. Jedna. Ne, ty tři dohromady. Jo, co? To snad dáme, ne? Jsme žádný másla. 3000 kalorií ve zmrzlině, si myslím, že je v pohodě. V hamburgerech by to bylo asi horší. Asi. To teda studený, takže to nejde nějak hodně hltat. Ale fakt takový... Chválím tu poctivost, jako jsou tam fakt obrovský kusy čokolády. Paráda. Jo, to jsou tak velký kusy. No to je na těch stěnách. Tady to vypadá jako, že jsem si hodně nabral, ale to je celý čokoláda obalená zmrzlinou. Děkuji. To je moc. Uděláme přesně podle náhodu. To už je žený, ale to nebude první. Přesně podle náhodu. Takže, říkají nám, že to máme nejdřív otevřít. No jo, takhle. Otevřít a pak počkat 10 minut, no. My jsme to zrovna 10 minut stát. Já, tedy ještě, tam byl taky ten znak. Máš znak? Ne. Znak Magnumu. Tady byly mandle, tady to je čistě čokoládový. Tak, teď než to dojíme, tak to tady necháme chvíli stát, jak si to udělá nějaký zázrak. Jo, ty to nemáš mačknout, ty to máš rozbít lžičkou. V reklamě ukazuju mačkat. Reklama je živá. To je pravda. Tady sice krásně ukazujou vylisovaný, kde se to má mačknout. A pokud kouknu na to víčko, tam ukazuje, to má se praští dužičko. Ještě dole, prostě taková vrstva. Prostě je to úplně celý prošpikovaný čokoládu. Spodek, jo, to je úplně samá čokoláda. Co? Ty. Udělej tu vrstvu nahoře. Ten bordel, co bude jako jeho našeho programu. A zalijou to zmrzlinou. Takže první, hotová. Mám malinký předstih, no ale to jí neznamená. Almond, hodně dobrý. Jdeme na klasický Magnum. Klipnem si, že to něco udělá teda. Už, no, hodně to vysvětlí. Jo, křuplo to. A ten vršek, se bojím, že mi to vyjítlo. To je na tu lžičku, no, jak říkají. Ah. Jo. Fakt super, no. Ale to je fakt hodně čokolády. Teď tam mi přijde jakoby víc hořká, víc do hořký čokolády. Není tolik sladká, jak to dáme dám. Ale to vůbec nevadí. Tak jí tam mraky. Jedna za náma. Hm.
Ale mě to poprskalo sama. No vidíš, jak jsi dobrý. Už jsi v tom získal grif. To rozsekám na malý kousky. To tak, že? Na to. Přinesli jsme si trošku vodičky na zasypání. Ach, jdeme to, viď. Přece je to sladký. To je. Prošpikovaným kusama čokolády. Čokoládu fakt jako Magnum nešetří. Za což pochval. Má je neskutečný, to je v kuse tohle, to je kus čokolády. Co s tím mám dělat? To je kus. To je zmrzlina, podle mě od 18 let, to není pro malý děti. To je pro právní chlapy. To jde pomáhat. Druhá hotová. No. To třetí to bude boj. Vyrážím domů. Sakra. Klára, rychle tu musíš se schovat, uklidit, aby nic nepoznala. To boj. Vypadá ty kolinky tak velký, co? No to ne. Čekání na tím. Máš to fakt prázdný? Cože? Cože? A ty tě. Jo. Byla to teda dřina. No a čeká nás ještě jedna. Tak pokračujeme, no. Pokračujeme. Nás ještě na poslední. Musíme se zmátovali. Je to 10 minut, co to máme? Myslím, že to je tak přibližně 10-15 minut. Takže, jak už jsme říkali, otevřít, počkat 10 minut a pak do toho šlehnout. Už 10 minut je, ne? Tak určitě. Myslím, že bude ta čokoláda bílá. Ale já nevím. Nevím, co to znamená to white teda, ale... Mohla by být bílá. Podle toho obavu vypadá, že by to bylo bílý. Stejně taková pravděpodobnost jako bílá by mohla být třeba růžová. Jo, je to bílý. No, tak dole. No, tak se to celý zkazil, tak znovu počkej. Další. Tyjo. Křupetou. Mluví takhle. Křup. Jo. To ty prase. To mi paní domácí dá. Nejdělám bordel. Na teď to křupo tak, jak má. Mně
Mě to minule taky křuplo. Ale teď už ne. No, tak jdem do toho, no. Ha! Ha. Mm. Tak bych, že je to klepané. Jsem měl náskok asi půl pinty. A ty pinto jedna směrovna. No, hrozně sladký. To má čokoláda krajíc chleba. Kdo je Martin, já? Kdo to mluví? No. To jsou sedí asi, ne? To je větříček. Slabé zdi. Kváry dáme. No, chceš, máš to zbytě. Vlastně je všude, ne. To nedám. Musíme z hluboka vydechnout. Ale, to už je na každém, jo. Nachotná. Slušný materiál. Ty to tam naházíš jako ten první. Jaký kusy, ty vole. Čokoláda. To je jenom pojití zmrzlo nějaké to, co je čokoláda. Zmrzlina je studená. To je divný. To zváš? To asi bych chlebo. To zváš. To je dobrý, ale. Je to přeslazený. Jsme to Magnum přecenili. To hnus přeslazené. Nekupujte to. Proč tam sedou tolik ty čokolády, to nechápu. Hajzlové. Ten si koupí prostě na chuť jen tak tři ty. Je to pře čokoládu hodně. Tak jdem to dojet. To je věc. No. No. To je počítá, ne? Škrábni to ti říkám. Hele, tu čokoládu tam od... To tam žádná tam není, ty vole, to je úplně prázdný. Konec. Tak. A otázka na závěr zní, kdo pak asi vyhrá? Podívejte se. Konec. To je můj konec. Myslím, že můj konec je lepší. O trošku, no já se trošku poctivá. Nevadí, každopádně totálka. Jsme plní, jsme přeslazený, čtvrtkila cukru v nás. Je tam teda čokolády, co se tam jen vejde. Radši to doma neskoušejte. Po jedný.
Takže se s váma loučíme. Brzy tady bude další challenge. Lajkujte, komentujte, odebírejte. A zvonejte. A sledujte nás. A pište nám, co máme dál challengeovat. Dar.